Na nástupišti číslo 1, kolej 3, nastupujte do osobního vlaku číslo 24823, dopravce České dráhy do stanice Znojmo s odjezdem 17 hodin 2 minuty. Na nástupišti číslo 1, kolej 3, nastupujte do osobního vlaku číslo 24823, dopravce České dráhy do stanice Znojmo s odjezdem 17 hodin 2 minuty. Rychlík číslo 630, dopravce České dráhy do stanice Jihlava, Veselí nad Lužnicí, České Budějovice, Ražice a Plzeň hlavní nádraží s odjezdem 17 hodin 7 minut přijede k nástupišti číslo 1, kolej 2.